Já vás zdravím, mé jméno je Trak Martin, dávám rady, porady, drasí, schopností, možností. Já vás vítám, kdy de facto poprvé jsem na nějaký túře, jsem sám a de facto přes noc. Jo? Takže samozřejmě pro rybáře dá se říct, že rutina. Jo? Pro rybáře rutina. De facto po 30 letech pod čirákem. Jo, fakt nelžu slovem, jo, tady to vidíte. Tam jsem zapomněl ještě vajko. Já jsem si před spaním dal tak, jedno cigáro a nemám to rád, jo. Takže pak, jo, vidíte, že opravdu pak si vydám igelitku na to, abych to dal do igelitky a se sbíral. Jinak trošku bordel. Jo, já vám to ukážu. Takže jo, trošku, nevím, na můj vkus je to prostě moc rozházený, jo. Zadařilo se, jo, prosím, zadařilo se Martinkovi docela fest, jo. Já nevím, jestli to uvidíte, budu to muset nějak, aby se to dál nepáralo, takže nějak zalepit něco, nebo nevím, usnul jsem s cigárem a propál jsem si i tričko teda. Pupíček, jo, nějak extra to nebolí, ale cítím to, takže co se týče výstroje, tak samozřejmě vidím, že jsou ještě nějaký mezery, jo, budu muset ještě něco dokoupit, co se týče jakoby vyloženě čistě rybaření, tak paradox, jo, já vám něco ukážu, jo. Hlavně, že mám pípáky a jedu samozřejmě na klasický číhadle, jo. Protože mi v pípákách došly baterky. Na ty jsem úplně zapomněl, úplně, jo, vůbec, to šlo prostě mimo mě, jo. Takže tenhle ten jeden pípák jakž tak jde, ten druhý úplně mrtvý, jo. Ten jednou pípnul a tím to pro něj skončilo, jo. Takže, ne, já to říkám takže. Takže pípáky nepoužívám teďka. To jsem si vzal, proč se tu benzín. Trošku jsem to předimenzoval. Měl jsem šel všude asi 15 litrů. Tamhle vidím, že mi to narovnalo kandák. Takže sám musíte vždycky trošku popustit. Jo. Naštěstí tady, jak jsou prolisy, tak ten kandák měl kam. Jo. Když to popouštíte takhle v tomhle stavu, musíte opatrně, pomalu. Protože i rychlé odevření nádrže, jako odtlakování, může vést docela k neštěstí. Je to benzín, takže podle toho. Jo. Trošku vidíte, jaký je to brčál. Jo. Já nevím, jestli to bude vidět. Mě otravuje nějaká píděla. Kameru. Mazej. Tak. Jo, pod Mivardyho stan. Nebo stan. Píše se přístřešek. Jo, a nějak jsem byl včera línej. Včera jsem byl už línej, protože bylo neskutečný vedro. Jo, fakt pro mě neskutečný vedro. Tím, jak já jsem, je to první nějaká výprava, tak jsem samozřejmě v noci nespal. Jo, protože trošku probíhaly nervíky. A vyrážel jsem asi ve 4 ráno, jo, abych projel, protože mám malej vlek, jo. Tak ten vlek to kýžiště není zrovna ideál. Jo, asi tak o půl metru, o metr bych potřeboval ten člun víc dopředu, ale tam jsou dveře od tranzita, jo. Takže mám, tak jako by jsem bez šance, jo. Ale nosností všechno, to není problém, jo, ale prostě těžiště mám špatný. Jo, má to malou oj, má to krátkou oj, tudíž to těžiště pro ten 4-metrový člun mám prostě hodně na zadku, jo, ale jedu s tranzitem, to ani necítím. Jo, u osobáku bych to asi cítil, že mi to bude trošku grejblovat se zadkem, jo, že mi to bude jakoby nadnášet ten zadek, ale u toho tranzita ne, to vůbec necítím, jo, to jede jak po másle. Spíš musím hlídat, abych to tam ještě měl, jo. Další věc je, že teda jako motor budu muset dát asi do servisu, protože při maximální rychlosti tak mi za chvilku, jako když se zavzdušní oběh vody, jo,
vypnout okamžitě, nechat trošku schladnout a pak to nastartujete a normálně to běhá. Jo. Tam je taková gumová vrtulka, má přímo název, neptejte se mě. Jo. A ta je možná, ta vrtulka nestojí žádnou raketu, jo. To fakt nestojí žádnou pecku. A to je možná zralý na výměnu. Jo. Vím, že když jsem na to koukal, ta výměna není zrovna těžká, ale dám to radši do servisu. Jo. Chci, aby mi to i celkově prošli a koukli se po případě, když tak vyměnit volej. Jo. Klidně i dvakrát v sezóně ho vyměním, jo, to nestojí žádnou velkou pecku. A radši, jo. Mám i příměst trošku víc možná než je zdrávo, jo, protože tenhle ten motor je to psaný přímo na tom motoru, je jedna kustu, jo. Je to dvoudobej, jo, no, má dvoutakt, teda ne dvoutakt, ne čtyrtakt a tam je asi litrovka, jo, prostě. Takže fakt se fakt, a hlavně si chci na to najít nějaký slušný servis. Jo, nějaký servis, který opravdu, protože bych chtěl, aby vždycky na konci sezóny, protože si myslím, že to ani nebude jediný motor, který jakoby chci mít ve svém držení. Protože chci ještě o něco silnější, chci ještě devítku. Jo, taky Yamahu a vyrábějí 9.9. Jo, 9.9 jde sehnat, dá se říct, za rozumný peníze a je i s dobíjením už. Jo, že při jízdě dobíjíte baterku, protože hodlám vozit, mám tam stovkovou baterku, jo, 100 ampérovou, takže plus ještě jeden solární panel. Jo, to je jakoby na delší výpravy, jo, na delší výpravy. Protože chci, chytlo mi to úplně neskutečně mi to traplo. A nejde ani tak o to samotnou rybařinu, jo, ale ta omáčka okolo. Já vás upozorňuji, že cukrovka, jeden z průvodních jevů je zhoršený zrak, jo, a kolísání, jo, nemáte furt jakoby optimálně jednu a tu samou dioptrii. Já jsem se zbugil kolem, něco před sedmou jsem se zbugil a je, já mám tak zhruba vteřinku, kouknem, je nějakých 10:30. Až teďka pociťuju, že potřebuji brýle. Jo, do té doby ne prostě. Jo, což je jakoby neklamní znamení, že hodnoty cukrovky a vůbec celkově šly strašně dolů. Jo, jakoby na normální hodnoty. Jo. Ale nejsem lékař. Jo, nejsem lékař, takže neberte to jako bernou minci. Jenom to, co prostě cítím, vidím na sobě. Jo. Jinak těžce v pohodě jsem se, jo, dá se říct, že v tom stresu, kterým permanentně žije řidič, jo, tak já úplně salámový, jo, protože opravdu po 30 letech pod širákem, pecka, já jsem se zbudil, vyrval jsem hlavu z mumie, jo, vyrval jsem z hlavu z mumie a nádherný pohled prostě, jo, dá se říct, že opravdu k nezaplacení, jo. A udělal jsem teda fotku, je pravda, že trošku pozdějc, byla větší jako mlha, jo, když jsem se zbudil poprvé, ale to jsem nějak tak jako by se otočil na druhý bůček a dal jsem jí, jo, znova. Ještě hodinku jsem tomu věnoval, jo, říkám, budeš to dělat poctivě, Martinku, tak tomu ještě hodinku věnu, jo. Co se týče, já si takhle dám tu podložku pryč už, teď ji dám na kapry, takhle, který nejsou teda, ale sednem si, jo. Maminka mi koupila spacáček. No, takhle. Ale ještě do toho budu muset asi koupit prokyskuzovou podložku. Protože v momentě, když si dáte takhle nahoru to lehátko, jo. A většině jsem spal s nohama v luftě, jo. Ale i tak jsem se vychrápal. I tak neskutečně. Takže opravdu příště tohle si dám víc dolejš. Jo, použiju bumlíka od maminky, povinně. Jo, jsem dostal. Chápu, nechte ty rejpy, je to od mámy, jo, je to od maminky, jo, asi bude blbě vidět skrz to sluníčko, se omlouvám, jo. Tady vidíte, tohle je to naštolování, jo, tohle je to naštolování, já jsem to chtěl vlastně kvůli tomu štolování, jo, a viděl jsem na tom týpka, který má zhruba 120 kilo a nebál se toho na tom skákat, jo. Tak. Takže proto. Dokonce jsem měl ráno hlad, jo, že jsem tam hned fláknul konzervu, jo. No, jako nouzovka dobrý,
Jo, já nemám lednici, takže co se týče těchto pařáků, tak je to trošku omezený. Jo, přeci jenom jako pokud by jsem si vzal, já nevím, silný párky nebo něco, tak si myslím, že za pár hodin mám běhaj sami. Takže budete muset trošku přivazovat, tak ta konzerva je takový ten středík. Jo. Vařit, na to se ještě tady necítím, jo. Ale vím, že chci. Jo, fazulů, to bude, jo, a hodně cibule. Můžu říct, že mám teďka období, že cibuli snad i do zmrzliny nacpu, jo. Takže, ne, to ne. Ale víte, co tím chci říct, jo. Co se týče dalších věcí, jako co se týče člunů, neskutečně spokojený. Jo, fakt děkuju firmě Habáček. Není za co teda, jako. Ale jsem rád, že jsem to prostě naškrápil. Co se týče toho motoru, říkám to, ještě pořešíme, prostě Martínek má kliku. Jo, ale není to tak dramatická závada a není to nový motor, takže s tím člověk musel počítat, že nějaký třenice budou, jo. Ale mohl mi to pán říct, že třeba na tohle sto ta generálka, protože údajně to měl být motor jakoby po generálce, nebo ne po generálce, jako po servisu, tak omlouvám se, po servisu. A mohl mi říct, že tohle se nedělalo, jo, protože já bych to okamžitě nechal udělat, jo. Takže budu muset nechat vyměnit jak volej v noze, tak samozřejmě i v hlavě, jo. Protože to není dobrý, jo. Já nevím, jak je to dneska, jo, protože já, co znám jakoby tyhle si techniky a tohle, tak to je všechno z roku nebreč, jo, z roku nebreč. To je éra Moskva, Orlík, Vichry, jo, a Crescenty. To byl zahraniční level, jo. A takže fakt v době temna, jo. A takže radši to nebudu podceňovat, jo. Takže budu schánět nějakého servisáka, nejen to, že teď mám hlavu v pejru se servisákem na auta, nemůžu se dál, stále se mi nedaří, jo, brát, tak, nebo brát, sehnat techni, nějakého toho automechanika, tak budu teďka schánět ještě tady na to, jo. A uvidíme, třeba tohle bude jednodušší sehnat nějakou, jo, nějakýho prostě mechanika než na auto, jo. A samozřejmě přes něj bych, pokud by toto, tak si přes něj pak člověk vezme nebo si nechá servisovat i ten druhý motor, jo. Protože já chci, ten pětikoňový je dobrý v tom, že nemusíte mít vůdce malého plavidla, jo, nemusíte mít řidičák, tak jakoby slangově na to. Teďka vím, že hodně lidí mě bude hejtit kvůli tomu, že to se jmenuje, za prvý originál se jmenuje vůdce malého plavidla, jo, a slangově se tomu říká jinak kapitánský patent, jo. Tak. To je před 30 lety, jo. Fakt úplně můžu vám říct, že tak neskutečně, a nežrali mě ani tolik komáři, nevím, jestli jim nějak nevoním, nebo, to je možný, že jim asi moc nevoním, no. Ale i tak, já třeba mám roztok s hřebíčkem, jo, a teda hodně silnej. Fakt síla, ten se louhuje už asi půl roku nebo rok. Tak možná proto, že to používám jako, že se prostě člověk jako zlehka namaže, ale co jsem tak čet a teďka budu dělat, nebo maminka teda, tak budeme louhovat hřebíček v Alpě, jo. A když to člověk vezme, co vlastně jakoby dává dohromady, tak svým způsobem je to i na různý poranění. Bude to pálit jako čert. Na to upozorňuji. Jo, není to pro děti. Jo, tohle je fakt pro drsný chlapy a nejlépe potom, co šli na záchod, jo. Jo, ne před. Aby se si necvrnkli u toho do gatí, jo. Budu mít taky co dělat, jo. Ale opravdu, Alpa, hřebíček, mělo by to teda dostatečně pálit, zároveň dezinfikovat. A protože já teda, vteřinku, já se teda kouknu. No, tak se podívejte. To je spálenina. No, to je spálenina. Tady Martínek hořel, si hrál na palacha. No,
takže dvě vypálené dírky. Ale je to dobrý, tady to neprohořelo do urch, jo. A nejsou nehořlavý ty trika, podotýkám. Jo, nejsou nehořlavý. A tak to trošku bolí, jo. A nemám to ani vydezinfikovaný nic, protože nějakou lékárničku tu mám, ale na tyhle věci jsem samozřejmě zapomněl, jo. A mám tu jenom tak jakoby nějaký obvazový materiál, nějakou lepenku a něco na bolesky hlavy, jo. Jo. Hlavy, zubů, takový univerzální, no, jo, ale pecka. Pecka, prostě jedu opravdu v září, minimálně na víkend, jo, uvidím, jestli se mi podaří zlomit šéfa na nějaký volno, ale v září chci jet opravdu minimálně na víkend, musím teda trošku zapřemýšlet, trošku protelefonovat, to jsem podcenil, ohledně vstupu na vodu, jo, kdy jsem teda použil jednu marínu, nechci ji tady jmenovat, ale je kousek hned vedle sebe má hodně známý kemp, jo. A ta marína je na mapě, jakoby vypadá jak dvakrát, jo. Protože má vles takhle, že se musí z druhé strany té maríny. Jo, že to není, v tom areálu musíte přejet z jednoho areálu do druhého areálu, abyste mohli, jo, v jednom zaplatíte, v druhém se spustíte na vodu. A můžu říct, že cena mě teda dosky zarazila, jo. Ale nic s tím neudělám, jo. Takže jsem to zaplatil, to byla jediná věc, která jakoby trošku skalila tenhle ten dvoudenní bejlet. Ale na druhou stranu prostě furt pecka. Jsem strašně rád, že jsem si postavil hlavu na to, protože měl jet se mnou ještě jeden kamarád. Ve finále jsme to tak jakoby... Ten termín, který jsme měli jet, tak prostě jsme nedodrželi, jo. Jo. Prostě nějaký problémy a to. A hodně chcelo. A já teda jsem si teda to přešoupal různě, ale kolega už nemohl, jo, protože tam má vlastně termín vázaný na další vlastně, kde už jsou i děti. A to přeci jenom, to plně chápu, jo, to plně chápu, že prostě už ty děti jsou natěšený a to dnes tak jsem říkal, jestli s tím fakt nedělá hlavu. Byl dáno porybnej, ať si s tím fakt nedělá hlavu. A on mě zval i, ať jedu, jo, že prostě ať jedu třeba s nima, že to, já říkám, ne, hele, to je tu, s rodinou a prostě to ne, to se nedělá. Jo, strašně hodnej kluk je to. A takže trošku tak jako by doma bylo zděšení, že ty jdeš sám, jo, říkám, jo. My nevěřili, jo, tak jsem to přežil, Není na tom co, jo. Zatím je to přes jednu noc, městské dítě, jo, je vidět, že jsem přežil. Hlady netrpím, konzervy, jo. Samozřejmě, až se bude vařit, což budu muset vařit, protože ohniště nebo vůbec oheň je zakázaný, jo. A ačkoliv je to vidět na hodně místech, že se ten zákaz moc nedodržuje, ale ať si dělej každý, kdo chce, já nikoho neodsuzuju. Jo, já třeba osobně bych to ohniště tady si klidně udělal. Na tom ohni to jídlo bych si udělal, protože mě to takhle, já jsem takhle vyrůstal. Jo, myslím, když jsem byl jako malej a chodil jsem s dědou na ryby, tak jsme za zády vždycky měli ohniště, jo. Pamatuju si to i s tátou. Jo, že za zády vždycky jsme měli ohniště, opejkali jsme si buď chleba nebo brambory, jo, fakt do dneška si na to pamatuju, jo, a jsou to strašně krásné vzpomínky. Ale chápu na druhou stranu, že požárníku není tolik, aby prostě většině něco hasili, jo. A ty lidi bohužel jsou nezodpovědní, jo, v tomhle jsou. Takže ano, chápu to. Jo, chápu to, nedokážou prostě to nějak skorigovat a jsou schopní vedle ohniště udělat další ohniště, protože prostě nepůjdou na ohniště po někom, jo. Bohužel takový lidi jsou, jo. Já nevím teda, co bych vám ještě ukázal, jo. Už teda chytám na boilies, jo. Už já to pak ukážu nějak. Už tam mám kulku, už tam je. Je pravda teda návazec, mám koupený, jo. Ale to jsem říkal, tak ty první si koupím, dobře, ale pak už si chci dělat, jo. Že člověk i ví, jak to vypadá přeci jenom a tak jak, nějak to už skopíruju, že jo, trošku to tak jakoby přitvořím k různým lidem, jo, protože oni to mají hodně krátký, já bych to chtěl být trošku delší, a takže určitě, jo. A pak můžeme klidně, jo, nějaký video, ne poučný,
ode mě poučný, nečekejte, kort jakoby z rybaření, já jsem novicka. Jo, sice jsem chodil, sice jsem rybařil, ale to se nedá porovnat s tím, co je dneska za rybaření. A to rybaření, který znám já, tak je říkám, to je doba temná, jo. A to chce klid. Takže já si myslím, že to je tak všechno. Tady to, jo, ty první dojmy z toho rybaření a vůbec. Jsem strašně rád, že jsem si postavil palici a řekl jsem, že jedu. Jo. Je to znát, jo. Samozřejmě jsem člověk, který má rád, když třeba jede ve dvou nebo tohle z toho. Ale myslel jsem, že se budu nudit nebo že nějak jako by... Ne, vůbec. Vůbec. Fakt relax, neskutečný relax. Jo, protože doporučuji. Mějte se hezky. Takže jo. Pokud se video líbilo, dejte like, dejte odběr, sdílejte na sociálních sítích. Pokud se video nelíbilo, tak na to nekoukejte. Najdete nás ještě na kanále Zvířata versus Lidé a Trackerku tělem, kde už taky streamuju. Takže mějte se hezky. Čau, čau.